Čau kluci, do Ostravy. Já jsem slíbil video, jinak zdravím krásnou Ostravu, váš rázovitý kraj. Zval jsem vás na party. No, která se moc nekoná, protože tady je sníh, u vás asi taky. No. Nevím, jestli to bude vidět. Teď už jo. Je tam toho asi 20 kilo. A věřím, že vy v tom krásném ostravském kraji to umíte udělat asi líp, než my tady z Varů. Je tam 60 stupňů, ještě plus minus autobus, hoďku a bude hotovo. Tak krásný pozdrav z té Květnový, nebo z té Květnové na... Lépe to řeknu, z té Květnové do Ostravy. Čau kluci. Je tam u vás krásně. Ahoj.